Pred pár mesiacmi sme na tomto kanále hrali hru od Play by Ears. Audiohru s názvom Šachová hra. A ja som úprimne myslel, že to bude tak, že si to zahráme po druhýkrát a už sa neuvidíme. Ale okolnosti sa zmenili a jeden môj kamarát mi kúpil na Google Play hru Dôkaz 111. A ja som sa rozhodol, že si ju natočíme. Pretože je to audiohra presne ako šachová hra. A je to od toho istého štúdia. Rozdiel medzi tým je len ten, že v tejto hre Dôkaz 111 riešite zločin, ktorý sa stal cca 10 rokov predtým, než sa tá hra odohráva. No a zvyšok nám porozpráva rozprávač, tuším. Máme za sebou a my ideme do tejto hry. No to vám nechám rozprávača, ať vám vysvetlí príbeh tejto hry sám. Ale je to zaujímavá detektívka. A jednu výhodu táto hra má ešte než začneme. Keď niekde čakáte napríklad v aute, na to až sa niekto vráti a do niekoho čakáte, tak si to môžete zahrať a zabijete tým čas. Proste poslúchate a hýbete, len prstom klikáte áno alebo ne. To pochopíte, až si to zahráme. Audiohra Důkaz 111 je interaktivní příběh vyprávěný pouze zvukem. Na vašem displeji uvidíte jenom základní ovládací prvky bez jakékoliv grafiky. Pro nejlepší zážitek si nasaďte sluchátka, zavřete oči a ponořte se do záhady Důkazu 111. Hru můžete kdykoliv posunout vpřed, zapauzovat nebo vrátit zpět tlačítky v horním ovládacím panelu. Váš postup hrou je automaticky ukládán. Gotovo. Ja tam ten obrázok slúcham dievk mám, pretože ich momentálne nemám zapojené. Haló, je tam někdo? Tady Judy. Volám všechny hlídky, hlaste se. Přijme, Alice. Volám všechny policejní hlídky. Tak sakra, ozvěte se. V určitých momentech se příběh zastaví a vy se budete moci rozhodnout, jak se vaše postava, policistka Alice Velsová, zachová. Své rozhodnutí provedete přejetím prstu po obrazovce. Chcete-li zvolit první možnost a ohlásit se do vysílačky, přejeďte prstem směrem doprava. Pokud chcete zvolit druhou možnost a udělat si z ženy ve vysílačce legraci, přejeďte prstem směrem doleva. Chcete-li, aby Alice zopakovala všechny možnosti, přejeďte prstem směrem nahoru. Mám se Judy ohlásit? Nebo si z ní udělat legraci? Tady Alice, slyším tě, Judy. Konečně se někdo ozval. Bože, Alice, kde teď jsi? Co děláš? Jsem na benzínce asi 25 mil od města. Děje se něco, Judy? Dobře mě poslouchej, posílám za tebou Wilsona a Bowerse. Potřebuji, abyste uzavřeli silnici a prověřili každýho, kdo se bude snažit přijet k městu. Jasný? Když se někdo pokusí projet, zastavíš ho za každou cenu. Rozumíš, co ti říkám? Některá vaše rozhodnutí vyplývají přímo ze situace, kterou jste slyšeli. Většinou se jedná o chvíle, kdy po vás Alice nebo ostatní postavy chtějí jasnou odpověď ano nebo ne.
Přejeďte prstem po obrazovce směrem doprava, pokud ano, rozumíte tomu, co po vás Judy chce. Pokud ne, nerozumíte a chtěli byste, aby vám Judy pokyny zopakovala, přejeďte prstem doleva. Pozice ano, doprava a ne, doleva zůstávají po celou hru stejné. Rozuměla jsem tomu, co Judy chtěla? Ano, rozuměla. Tohle se nebude ľahko komentovat, protože je to hra, kterou musíte poslouchat. Takže vy si len užijte hru a když tak vám hodně ozřejmím svoje rozhodnutí. Rozumím. Samozřejmě, že rozumím. Alice, tohle je vážně důležitý. Říkám snad, že ne. Tak mi zopakuj, co po tobě chci. Jsem snad malá. Alice. V některých situacích bude mít Alice na výběr hned ze 3 možností, jak by se mohla zachovat. V těchto případech vyberete 3. možnost tak, že přejedete prstem po obrazovce směrem dolů. Pozice 1. a 2. možnosti zůstávají nezměněny. Mám Judy zopakovat rozkazy, nebo jí už nemám odpovídat? Nebo bych se také mohla zeptat, co se děje? Judy, prosím tě, uklidni se. Klid. Vysvětli mi, co se děje. Koho to hledáme? Volala státní. Někdo prý po nich začal střílet z auta. Než si stačili všimnout, co se děje, byl pryč. Ví jenom, že mířil k nám. Cože? Buď opatrná. Zatraceně to přece. Co to bylo? Daniel, to byl určitě on. Nesmíme ujet. Nyní již víte vše potřebné, abyste mohli odhalit tajemství důkazu číslo 111. Buďte však ve svých rozhodnutích opatrní. To, jak příběh skončí, je pouze na vás. Musím rychle za ním. A premýšlám, že to uděláme takto. Zatraceně! Co je to za auto, že jede tak rychle? Nemůžu se za ním udržet. Mám pro jistotu zavolat posily, nebo ho zkusit dostihnout sama? Uvidíme. Zavoláme posily, nebo ho dostihneme sama. Tohle je zajímavý koncept, protože mi to docela připomíná The Wolf Among Us od Telltale. A právě jsem se rozhodl, že vám to odehraju na 2 díly. To znamená, že za chvilku, až ta hra bude tam, kde končí demo, vypneme nahrávání a to bude prvá část. A ta druhá bude pokračování té hry. Judy? Haló? Judy? Myslím, že jsem viděla auto, který... Sakra, Judy! Jsi tam? Sakra. Všem hlídkám. Tady policistka Velsová. Pronásleduji podezřelou osobu jedoucí po 30 směrem k městu. Osoba ujíždí v zeleném Chevroletu Impala. O 10 let později. Tak.
září 1985 22 hodin a 35 minut. A právě nám dohrála píseň On Physically od kapely Secretariat. A na řadě je počasí. Nemluv opus další písničku. Meteorologové předpokládají, že současné přívalové deště nepoleví ani o víkendu a během příštího týdne. Na 7 místech je vyhlášena povodňová pohotovost, takže pokud nemusíte, zůstaňte doma v teple. A jak to tak slyším, máme zde dalšího volajícího, který by si přál, abychom mu zahráli. Kdo pak to je? Tady Alice. Ahoj Alice, odkud nám voláte? Z práce. No a kde pracujete? Mám mu říct, že jsem policistka? To je snad jedno, kde pracuju. Žena s tajemstvím. To se mi líbí. A co byste chtěla zahrát? To je jedno. Je se něco? Není vám dobře? Bolí mě hlava. Mám tu na to nějaký léky a jen jsem si ještě nevzala. A v tom případě bych vám chtěl popřát, ať je vám zase líp. A naši další píseň bych chtěl věnovat nejen tajemné Alici, ale i řidičům, doktorům a všem lidem, co ještě teď v noci a v dešti musí zůstávat v práci. Ani v noci nemůžu mít klid. Mám to zvednout? My to zbratneme, ale mohli bychom si v druhém díli ukázat, vlastně v třetím díli ukázat, čo by sa stalo, kdyby jsme to nezvedli. Policejní stanice Fairfield, kancelář náčelníka. U telefonu Alice Velsová. Haló? Je tam někdo? Takhle pozdě už nemám na vtipy náladu. Co? Paní Velsová, vzpomínáte si na noc ze 13. na 14. září v roce 1975? Tehdy jste měla také službu. Pronásledovala jste sportovní auto. Vzpomínáte si, co se stalo? Možná? Kdo jste? O co vám jde? Pamatujete si na malého 10letého chlapce, kterého jste cestou viděla ležet na silnici? Na to, jak jste prudce zabrzdila, když jste ho viděla. Vůbec nevím, o čem to mluvíte. Co sakra chcete? A pamatujete si, jak jste se hned potom zase rozjela a nechala jste ho tam ležet? To se nikdy nestalo. Co jste zač? Je vám jistě jasné, co by se stalo, kdyby se někdo dozvěděl o tom malém chlapci. Naštěstí pro vás jsem ochoten o vašem provinění mlčet. Pokud se tedy zachováte rozumně a neuděláte nic nepatřičného. Kdo to je? Musím něco udělat. Měla bych ten hovor nahrávat? Jo, nahrávaj ho. O ničem nevím. Je mi jedno, co jste si o mě vymyslel. Jak si přejete. Ale v tom případě zavolám na jiná čísla. Je mnoho lidí, kteří se jistě o vás a o tom chlapci rádi dozví. Jestli mě chcete vydírat. Nebojte se. Nejde o nic velkého. Na vaší policejní stanici máte místnost pro schování důkazních materiálů. A vy jako náčelnice máte od této místnosti klíč. Pokud nechcete, abych zatelefonoval do všech rádií a novin v Maine, odemknete tím klíčem tu místnost a něco z ní vezmete. Čistě teoreticky, kdybych ty vaše výhrušky brala vážně, což neberu, tak co bych měla vzít? Jen drobnost. Jedná se o zapečetěnou hnědou obálku, kterou máte zaprotokolovanou jako důkaz číslo 111. Aniž byste se do té obálky podívala, přineste ji zítra večer do penzionu Harbor Watch Inn na Píkově ostrově nedaleko Portlandu. Cože? Kam? Harbor Watch Inn. Prosím, zapište si to, abyste to nezapomněli. Ubytujete se v pokoji číslo 5. Další instrukce dostanete na místě. Velice se na naše setkání těším. Cože? Do té doby vás budu bedlivě pozorovat.
Přece není možné po tolika letech. Kdo mě tenkrát mohl vidět? Asi mi nezbývá, než poslouchat. Měla bych jít pro tu obálku hned, dokud je na stanici klid. Ale možná bych si měla nejdřív vzít věci, pak už na to nebudu mít čas. Taky se mi podařilo nahrát část toho telefonátu. Půjdu pro tu obálku, zabalím si, nebo si pustím tu nahrávku. Zabalíme si. Půjdu pro tu obálku, zabalím si, půjdu pro tu obálku, zabalím si, nebo si pustím tu nahrávku. Zabal si. Půjdu pro tu obálku. Zabal si. Kámo, hojka, zabal si. Mně se ta hlava snad rozkotí bolestí. A ve stole mám svoji zbraň. Nejspíš bych si ji měla vzít sebou. Ale ta hlava. Nemyslím úplně jasně. Takhle bych střílet neměla. Možná bych si přece jenom měla vzít ty prašky a pistoli nechat tady. Co bude užitečnější? Zbraň nebo léky? Tentokrát si vezmu zbraň, ale pri ďalšom hraní by sme si mohli vziať lieky. Pretože mňa samotného zaujíma, ako to znie, ako to dopadne, keď si vezmete lieky a tu zbraň s sebou mať nebudete. Prášky si brát nebudu, kdo ví, co v nich je. Co když by se mi po nich chtělo spát? Zbraň je spolehlivější a určitě i užitečnější. Jak to říkal? Hnědá obálka, důkaz číslo 111. Vůbec si nevzpomínám, co by tam mohlo být. Kdo ale mohl zjistit, co se tehdy v noci stalo? Po 10 letech. Moc dobře si na toho malého kluka vzpomínám. Měl takové blond vlásky, i v té tmě úplně zářily. Raději bych už měla jít. Musím zjistit, kde přesně je ten Harbor Watch Inn. Play by Ears uvádí v hlavních rolích Tak, máme úvod za sebou. Tereza Hofová, Bohdan Tůma, Demo ještě nekončí. Andrea Elsnerová, Filip Švarc, Tu vidíte, Ondřej Balcar, že to hrají René Slováčková, fakt jsou námi herci, kteří Norbert Lichý, počujete každý den v televizi. Jaroslav Mendel, A seriálu. Klaudie Vašeková, Robert Cejnar, Petr Batěk a Jan Šťastný. Důkaz 111. Těším se na to, až si to zároveň kompletně celé. Konečně jsem tady. Zvláštní, zvenku se to zdálo větší. Pěkný velký dům, přízemí a 2 patra. Koloniální architektura Nové Anglie na romantickém ostrově. Ale uvnitř už to tak pěkně nevypadá. Nevkusné moderní pohovky a... Vítám vás v Harbor Watch Inn. Mohu vám pomoci? Ne, děkuji. Dala jste tak zamyšleně. Máte u nás rezervaci? A vy jste... Jmenuji se Ethel. Ethel Washingtonová, jsem tady recepční. Aha. Děje se něco, drahá? Ne, promiňte, to ta bouře. Příšerná, že? Máte štěstí, že jste se sem vůbec dostala, drahá. Nechybělo málo a loď by se k ostrovu nemohla dostat. Ale co kdybyste se teď trochu ohřála u krbu? Ukažte, vezmu vám kabát a kufr. Ne. Tedy nedělejte si starosti, já to zvládnu. No, jak myslíte?
Až se budete chtít ubytovat, najdete mě tamhle za stolem. Za žádnou cenu nesmím dát ten kufr z ruky, je v něm to, proč jsem tady. Měla bych se jít zapsat, anebo bych se tu měla nejdřív porozhlédnout? Tentokrát to urobíme způsobem, že se zapíšeme. Protože já jsem se v tom demu už porozhlédl a vám to ukážem, keď tak na druhý pokus dohrania tejto hry, i když to bude na 3 party. Ale to mi nevadí, protože tahle hra je dobrá. Tak se zapíš. Mohla bych se zapsat? Hned to bude, drahá, jen tohle dopíšu. Tak, kde to je? Tady. Sem napište jméno, tady povolání, délka pobytu, jaký pokoj jste si zarezervovala. Číslo 5. Ale to, víte, Pane Broderiku, už jdete spát? Je nejvyšší čas, paní Washingtonová. No víte, jsem už starší člověk. Promiňte, madam, my se ještě neznáme, že? Co? Detektiv Broderick, bostonská policie. A vy jste tady podle té knihy... Ale policistka Wellsová. Ano, těší mě. To mě těší, paní kolegyně. Škoda, že je už je tolik hodin. Ale zítra ráno si spolu určitě musíme popovídat. Zatím nashledanou. Drahá, nezlobte se, ale vyskytly se nám tady menší komplikace. Jaké komplikace? Jde o váš pokoj. Momentálně je nedostupný. Nedostupný? Moc mě to mrzí. Někdo tam snad bydlí? Ano i ne. Prosím vás, co to znamená ano i ne? Víte, drahá, dnes ráno k nám nečekaně přijel reverend McCarthy. No a co má být? Neříká se mi to jednoduše, ale reverend přijel právě kvůli vašemu pokoji. Cože? Reverend McCarthy patří k největším odborníkům na nadpřirozené jevy ve státech. Momentálně se stará právě o váš pokoj. Dala jsem mu od něj klíč. Nikdo jiný dovnitř nesmí. A vlastně ani nemůže. Náhradní klíč se nám nedávno ztratil. Paní Washingtonová, jestli se mě pokoušíte vyděsit strašidelnými příběhy... Nemusíte se ničeho bát, vše je v naprostém pořádku, jenom připravíme pro vás jiný pokoj, drahá. Jiný pokoj? Ale ten, kdo mě sem pozval, jasně říkal pokoj číslo 5. Mám se kvůli tomu s ní hádat? Tentokrát se hádat s ňou nebudem, protože pro mě hádka by tuhle část dema zbytočně zdržovala. Paní Washingtonová. Říkejte mi Ethel, drahá. Chci, abyste věděla, že se mi to nelíbí. Že vy si věříte na nějaké bubáky, je vaše věc. Vážně mě to moc mrzí. Dobře, přece se nebudu hádat kvůli číslu pokoje. Moc vám děkuju, drahá. Kdybychom pro vás mohli něco udělat? Jsme ti říkali po tom běhání, Hugo. Nemohli jste, zlatíčko. Tu jako neřekneš? Říkal jste, že nechám chvíli přiját. Jistě, ale... Tak mi přijde vás jednou do nevýchody. Hugo, pojď. Promiňte ten hluk. Manželé Kesvillovi jsou plní energie. To víte, mladá rodina. Hádají se takhle často? Občas. Ale nebojte se, ve vašem novém pokoji bude naprosté ticho. Jste o patro výš než oni. Co si o nich vlastně myslíte? Kesvill je trochu mrzout, ale je to slavný člověk, vynikající spisovatel. A co jeho žena? Výborně. Ta prý umění jen vychutnává. To víte, po rodičích zdědila spoustu peněz, tak si to může dovolit. Promiňte, o tom bych neměla mluvit. Tak mi dejte můj klíč. Dnes už si půjdu lehnout. Hned to bude, drahá. Pokoj číslo... No, on vlastně číslo nemá. Většinou jej hostům nenabízíme, dřív tam bydlel personál. Ale nebojte se, je tam naprosto čisto. Je to v 2. patře, budete tam mít klid. Ostatní hosté bydlí totiž o patro níž.
To zní úžasně. Nemám vám zavolat někoho, aby vám pomohl s kufry, drahá. Bohužel nás tu dnes moc není, ale náš kuchař, pan Rogers, vám moc rád pomůže. To je v pořádku, zvládnu to sama. Jste si jistá, to je maličkost. Zavolám Toma. Zvládnu to sama, když dovolíte. I jak si přejete, drahá. Druhé patro na konci chodby. Kež u nás zažijete jedinečné zážitky. No, to jsem si jistý. Bude to jedinečný zážitek. To nejde slyšet, neplakám. Tak tady mám spát? Utírali tady někdy vůbec prach? Jestli někde v tomhle hotelu straší, bude to tady. No, klid trvá. Jen klid, Alice, to bude v pořádku. Odevzdám ten zatracený důkaz a zítra budu zase doma. Všechno bude v pořádku. Nikdo se o ničem nedozví. Stejně je to hloupost. Co jsem tehdy měla asi dělat? Tomu dítěti už bych stejně nepomohla. Zase ta hlava. Možná když se osprchuju zatraceně. Nevzala jsem si sebou prášky na bolest. Nebudou nějaké tady? Nic. Samozřejmě, že nic. U postele, na nočním stolku, možná tamhle v té skříni? Zvláštní. Vypadá skoro až děsivě. Zamčeno? Cože? Kam si asi mám dát kabát? Mohla bych zkusit tu skříň vypáčit. Zámek vypadá dost jednoduše. Ne, nebudeš ho vypáčovat. Nechám to být. Radši se oplachnu. Takové zvláštní místo pro setkání. Divní lidé, bouřka, duchové. Jestli si ten člověk myslí, že mě vyděsí, jako kdyby nestačilo, že jsem musela vzít ten důkaz. Pokud se na to přijde. Co to bylo? Je tam někdo? Haló? Zřejmě to byl jenom vítr. Nebo vrzající parkety. Takový starý dům vydává dost děsivých zvuků. I bez duchařských historek. Možná bych to měla zkontrolovat. Ale radši bych si dala sprchu. Tak si daj sprchu. Bez sprchy se rozhodně neobejdu. Alespoň teď je teplé. Judy? Haló? Sakra, Judy! Jsi tam? Všem hlídkám. Tady policistka Wellsová. Pronásleduji podezřelou osobu jedoucí po 30 směrem k městu. Osoba ujíždí v zeleném Chevroletu Impala. Sakra, proč zrovna teď? Haló? Haló? Zřejmě to byl jenom vítr. Nebo vrzající parkety. Měla bych to jít zkontrolovat. Ale možná bych se předtím měla radši osušit a vzít si ručník. Co to pro boha dělám? To jsem vážně tak vystresovaná. Už by mě takhle někdo viděl. Měla bych se obléct.
Oblaze je setřený. Skoro se zdá. Něco je tam napsáno. Drahta vyjde na jeho? To nedává smysl, leda. Je to tak. Pravda. Pravda vyjde najevo. Je to celé kostrbaté a roztřesené, jako kdyby to psal nějaký stařec. Nebo dítě. A to přece nemůže být náhoda. Ale jak se tam někdo dostal do mého pokoje? Nebo... Co to k čertu? Měla bych se jít podívat, co se tam děje? Sama mám dost starostí. Víš co? Půjdeme se podívat. Tak jo. Zločin nikdy nespí ani v Harbor Watch Inn. A když nespí zločin, nemůžu spát ani já. Co se stalo? Proč takový povyk? Mám se jít dolů, nebo budu poslouchat tady schovaná? Raději zůstanu tady nahoře. Čím méně se budu motat do cizích věcí, tím lépe. Paní Kesvilová, uklidněte se. Vše bude dobré. Kde jste ho viděla na pokoji? Pokoji. Šla jsem do koupelny a najednou se zbyli. A nemohl se třeba někde schovat? Jak jste to prosím vás dělal? Pokoji jako dívnáte. Neschovává se nám. Ten malý kluk se ztratil. Měla bych jít dolů za ostatními? Ano. Nemůžu se tady přece schovávat jako zbabělec. Tohle je vážné. Neplačte, paní Kesvilová, to bude dobré. Stalo se něco? Prosím, pomozte mi. Pomozte. Adél, uklidni se. Všechno se vyřeší. Můžete mi už konečně říct, co se tu děje? Hugo je pryč. Manželé Kesvilovi nemohou najít svého syna. Určitě se mu něco stalo. Vím to. Třeba se jen někde schovává. To by můj Hugo neudělal. Prosím, vy jste policistka. Najděte ho. Udělejte něco. Jak víš, že jsem policistka? Měla bych se jí na to zeptat? Nevzpomínám si, že bych vám říkala, že jsem policistka. Cože? Odkud to víte? Já nevím. Zaslechla jsem vás, jak o tom mluvíte na recepci. Prosím vás, ztratil se nám syn. Můžete přestat řešit blbosti. Najděte mého syna. Zapřísahám vás. Ale Co ale? to mám kvůli zatulenému klukovi riskovat svoji kariéru? Ale co, když se mu opravdu něco stalo? Mám pomoct? Ano. Samozřejmě, že vám pomůžu. Ethel, je možné, aby se chlapec nějak dostal z hotelu ven? Vyloučeno. Seděla jsem na recepci celý večer. Tam neprošel. V tom případě musí být pořád v hotelu. Bohužel máte asi pravdu. Bohužel. Vzpomínáte si, drahá, proč jsme vás museli ubytovat v jiném pokoji? Co tím chcete říct? Samozřejmě si myslím, že se Hugo nejspíš jen někde schoval, ale... Jestli chcete zase začít o strašidlech. Proč tady pořád všichni stojíte? Dělejte něco. Zatímco se tu bavíte, on možná někde trpí. Hugo, zlatíčko, kde jsi? Dělejte někdo něco. Adél, uklidni se. No tak Adél. Nekřičte tolik, paní Kesvilová. Očividně vás neslyší. Dejte mi pokoj. Já ho musím najít. Nestůjte tady a pomozte mi. Hugo! Musím paní Kesvilovou nějak uklidnit. Jemně nebo rychle? Paní Kesvilová. Co vy to k ženě dovolujete? Jste v pořádku? Paní Kesvilová. Ano. Teď se prosím vraťte do svého pokoje a váš pan manžel taky.
To platí i pro vás, reverende. Jak si přejete? Etel, zamkněte vchod do hotelu a uvědomte personál. Hned to bude, drahá. Hugo se nejspíš brzy sám objeví a bude vás hledat ve vašem pokoji. Za žádnou cenu proto nevycházejte. Ale... Je vám to jasné? Ano. Já sama postupně prohledám všechny pokoje a další místnosti. Děkujeme. To je v pořádku. Je to přece jenom moje práce. Tak, tu končí demo. Tak dobře. Etel jdu rozvědět. Tak, tu končí demo. A já se s vámi rozlučím pro tento díl a hned potom jako nahrá na YouTube, respektive hned potom jako začnu nahrávat ten druhý díl. Kde si spolu zahráme zvyšok této hry. Tak se začal majte. No děkujem, že jste si video pozorní a doufám, že vás ta hra aspoň trošku bavila.